Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. A dnes mám velkou radost, že ve vysílání mohu přivítat i Vladimíra Štěpána. Vladimíre, vítej ve vysílání. Ahoj, dobrý večer. Tak, Vladimíre, než se dostaneme ke dnešnímu velkému a závažnému tématu, tak jen pro posluchače telefonní číslo do studia 734 807 379. Posílejte vaše SMS dotazy po celou dobu trvání pořadu. No a po přestávce se budeme těšit s Vladimírem i na vaše telefonické dotazy. Tak to je všecko k tomu a Vladimíre, my hned přejdeme tedy k tomu dnešnímu tématu, protože Fialova vláda nám před pár dny pěkně všem zavařila. Fialova vláda přijala Green Deal, respektive, já si troufám říci a oprav mě, jestli se mýlím, z toho Green Dealu přijala úplně to nejhorší a nejabsurdnější, co mohla. No já si myslím, že je to tak, ale ono to není jenom otázka Green Dealu. Vlastně cíle Fialovy vlády představují to, že výrazně a dramaticky zvýší daně, zvyšují zadlužování státu. Máme nejvyšší inflaci v Evropě a tak dále a tak dále. To znamená veškerá negativa, která existují v ekonomice, energetice, všude, tak tam jsme na prvním místě. Takže není to jenom otázka Green Dealu, ale Green Deal to je skutečně strategie zničení České republiky ve velmi krátké době. O tom není pochyby. Vladimíre, proč my jako Česká republika jsme vlastně, nebo přijímáme, nebo ta vláda naše přijímá úplně ty nejhorší a nejlikvidačnější rozhodnutí, protože Němci si ty se zlikvidovali sami, tam, že jo, to víme, vypli si elektrárny jaderný a tak dále, možná se k tomu dostaneme trošku dneska ještě, ale ostatní státy se takovýmhle způsobem nelikvidujou. Já totiž nechápu jednu věc. Kdo může mít užitek z toho, že zlikviduje malou Českou republiku? No, já si myslím, že ten užitek je jednoznačně finanční. Prostě tahle zelená ideologie, pro kterou byla stvořena strategie Green Dealu a pro kterou základní nástroj jsou emisní povolenky, je prolhaná od začátku, je to podvod století a celé to má za cíl jenom jediný, aby vytáhli z České republiky, z firem a z lidí biliony korun během velmi krátké doby, aby ji zcela zničili ekonomicky, energeticky, aby zdevastovali i životní prostředí, protože nic jiného na těch 811 stránkách, pokud tomu někdo rozumí a dokáže si domyslet, co vlastně zatím je, tak to je skutečně jenom to, jak převést od nás, od firem, od lidí veškeré prostředky, které máme i nemáme, jak nás připravit o domy, a to všechno budeme posílat mezinárodním bankám. My přece víme, a je to vědecky prokázáno, víc než 1800 světových vědců doložilo zcela jednoznačně, že emisní povolenky nejsou škodlivé, že jsou užitečné. Jo? A vláda se těmito argumenty vůbec nezabírá a nezabývá. Když se takhle ptám mezi těmi svými známými, kteří mají takové ty zákulisní informace, tak říkají, to snažení je marný. Prostě naše vláda řekla, že vycucne Českou republiku, připraví jej o biliony, naslibovala to, můžeš vykládat, co chceš, můžeš mít jakoukoliv pravdu. Tohle už nikdo nezastaví, ty banky ty peníze musí dostat. Musí. Jo? A teď jsme u toho, že to, co jsi říkal na začátku, jak je to možné, že jenom v České republice?
No, je to jednoduché, protože máme nejhorší vládu na světě. Máme vládu likvidační. Máme vládu, která nás chce zničit. To je zcela jednoduché. Jako můžeme to probrat klidně tady na jednotlivých bodech, v jakých sektorech máme být totálně zničeni a jak to vlastně ta Evropská unie a česká vláda udělá. Protože to, co oni tam tvrdí na 8.11 stránkách, že teda jak budeme zelení do roku 50, jak budeme mít nulové emise, jak bude dobře, já nevím co, to je prostě snůška lží, ničím neexistuje jediná studie, neexistuje věrohodná jediná studie, která by doložila, že emise CO2 jsou škodlivé. A na základě toho škodlivosti emisí CO2 potom vlastně vláda nařizuje zlikvidovat zemědělství, průmysl, energetiku, chce nás připravit o domy, protože emisníma povolenkama zatíží i domy. Ano. Prostě to všechno je úplně od začátku výmysl. Podívejme se na Maďary, jak se chovají, ty prostě nic z toho nepřijmou. Podívejme se na Poláky proevropské, to je skutečně mazaný národ. Ty řekl, ano, my všechno přijmeme, jako samozřejmě, jo, ale jak si požádali jsme o výjimku Evropskou unii, abychom nemuseli zavírat ty uhelné elektrárny, protože my se strašně snažíme podpořit výrobu elektřiny ze soláru a k tomu potřebujeme ty uhelné elektrárny, aby vyrovnávaly ty výpadky výroby těch solárů. Jinak bychom to nechtěli. No Ano. tak až do roku 50 Evropská unie schválila. A co udá Česká republika? Už v roce 30 zavře uhelné elektrárny. A tady vidíš ten rozdíl, ten úmysl škodit. Ano. Zcela jednoznačně všechno, co funguje, zničit. Vytvořit cosi nového a teď si vem, co je toto nové. Soláry, z kterých nic nevyrobí. Teď to vyrobí za bilion korun 2% roční spotřeby, což je 0,0 nic. Tak to je základ energetiky, s tím si nezatopíš. Ale my zničíme uhelné elektrárny, zavřeme doly, jo? My zakážeme kotle na plyn, my zakážeme kotle na dřevo, my prostě nebudeme smět ničím topit. Budeme tady mít jenom soláry, a možná budeme investovat do jaderných elektráren, ale ono se to asi nepovede. A když se to povede, tak to bude třikrát dražší než v Polsku. Takže to bude zase nástroj, jak vytáhnout nás peníze. Jo? Prostě to je souhrn naprosto zničujících opatření. Jo? Já říkám, můžeme to probrat konkrétně třeba na potravinách, na energii a na jiných věcech, jak oni to chtějí udělat. Jo? Co to vlastně znamená? Určitě. Já bych tě poprosil, jenom, že ti do toho tedy skáču, tak já připomenu, že vláda tedy projednala a schválila tři strategické dokumenty. Státní energetickou koncepci, Ano. politiku ochrany klimatu a národní klimaticko-energetický plán. A z toho, už Ano. jenom z toho názvu, teda mě vstávají vlasy hrůzou na hlavě. Jo? A já bych tě teda poprosil, Vladimíre, teďkon vzít to nějak bod po bodu a tedy trošičku detailněji popsat posluchačům, co nás díky Fialově vládě tedy do budoucna čeká. No a tady z toho, co jsi jmenoval, ty tři základní dokumenty, tak vidíš státní energetická koncepce, jenom soláry, tepelný čerpadla a jádro. To jsme si říkali. Ano. Soláry jsou k ničemu, s těma si nikdy nezatopíme, jo, ale dáme do nich biliony korun. Tepelný čerpadla už nikdo nechce, protože se zjistilo, že mají vysokou spotřebu elektřiny a náklady na připojení k sítě dramaticky rostou a budou růst dál, takže už je skoro nikdo nechce. Politika ochrany klimatu je jaká, že jo? To máme založený na těch emisních povolenkách, že jo? Což Ano. víme, že je švindl. Takže a Národní klimaticko-energetický plán, to je přesně ono. Všechny ty tři věci jsou založeny na tom Green Dealu a emisních povolenkách. Ale to, co si řekl, je velmi zajímavé a teď pojďme na to bod po bodu. Jaký budou důsledky? Takže Prosím. potraviny.
Potraviny nebudeme vyrábět. To je cíl naší vlády. Nebudeme, všechno budeme dovážet, 100%. I zdravotně závadný obilí, jako jediný stát v Evropě, jsme odsouhlasili dovoz ukrajinského obilí. Jediný. Likvidace vlastní výroby českého zemědělství, řadou nástrojů jako snižování dotace, dneska jsme zase slyšeli od pana ministra zemědělství, zemědělci dotaci 2 miliardy nedostanou, nebudou tedy konkurenceschopní těm zahraničním, takže to je nástroj k jejich likvidaci. Ekologické zemědělství znamená, že část půdy nebude možná využívaná pro zemědělskou výrobu. Naprosto nesmyslně, takže tato půda bude zdrojem ta bude zdrojem klimatických změn a oteplování. Nechci to dále vysvětlovat, ale je to tak. Takže my jsme jediní na světě, který máme takový cíl, 100% dovoz potravin. Všechny ostatní státy podporují soběstačnost. Ano. Polsko staví vše na soběstačnosti a na rozdíl od České republiky má levné a zdravé potraviny. My budeme mít drahé anebo vůbec ne. Tak to je první cíl vlády. Druhý, energie. My jako dovozci a vývozci elektřiny, které měli jsme doly, byli jsme soběstační. Nesmíme být soběstační, to je nám zakázáno. My musíme všechno zavřít. My budeme dovážet energii. Ale pan Cikla nám řekl, neřekl odkud, protože z Německa to nebude. Když se podíváme, že oni tam mají 70% výroby elektřiny ze solárů, takže je to řada blackoutů, nikde nekončící, nedostatku. Ano. Elektřiny, a to víš líp než já, co se děje v Německu. Takže jako toto vlastně znamená, že když tomu přidají zákaz využívání dřeva a plynu pro topení a ty kotle na plyn mají účinnost 95% a oni je nahradí paroplynama, obrovskýma plynovýma elektrárnama s účinností 40%. A tím snížíme emise. Vidíš to, jak snížíme emise? 95%, půjdeme na 40 a zvítězili jsme. Jo. Proč? Protože to bude vyrovnávat právě ty výpadky těch solárních elektráren, ty paropliny, protože uhelný už nebudou. Tak postavíme za miliardy paropliny, které vlastně budou zdrojem vysokých emisí, budou se tam platit emisní povolenky, jo? Naprosto nesmyslný, úmyslově likvidační. Ano. Jo? Aby to bylo drahý, promiň, jestli to chápu správně, aby to teda bylo ještě dražší a aby si lidi ještě víc za to připlatili. No samozřejmě, jo. Pokud vůbec bude jako něco jako elektřina, tak to bude tak neskutečně drahé, že budeme to mít jako na Ukrajině, že tam mají elektřinu 4 hodiny denně. K tomu to směřuje. Ano. Protože sice se plánují výstavby 4 bloků jaderných elektráren, 2 Dukovany, 2 Temelín, ale první má být v roce 2036 zprovozněný, ale elektrárny zavřeme už v roce 30. Jo, a co mezi tím bude? Nic, jako jo. Takže jako i ty 4 elektrárny, když, tak budou dokončeny někdy v roce 54. Jo, a tyto elektrárny jaderní ale nemůžou sloužit jako zdroje, které vyrovnávají ty výpadky z těch solárních elektráren, které budou všude, povinně všude. Všude, kde to všude budou ze zákona. Jo? Neboli to je obrovský podvod, obrovský švindl, obrovská arogance těch politiků, kteří takto nestydatě lžou a takto likvidují národ. Jo? Ano. Takže když se podívám třeba na to Polsko, no tak ty jaderné elektrárny postaví 3x levnějiš. Já bych chtěl vidět ten kontrakt na dodávku s těma Korejcema. Jestli tam je termín, kdy bude zprovozněný, v případě, že to nebude zprovozněný, jaký tam budou penalizace, tak jak to bylo v Anglii, obrovský penalizace pro dodavatele, jo? Jestli tam je závazný investiční náklady, které nesmí být překročeny, jestli toto tam je, samozřejmě to tam nebude. Jestli tam jsou vůbec všechny náklady. Já myslím, že tam nejsou všechny náklady. Jo? To se dělá tak, že nalákám, řeknu, cena bloku je 160 miliard, to je dobrý. No jo, ale ono tam chybí tohle, tak ono to vyleze na 250, 300. Jo? A ono to nebude v roce 36. A takhle už je to plánované, aby to nebylo. Ano.
tom roce 36 a aby to bylo třikrát dražší. No tak my to Takhle už je známe. to plánovaný, jo? To je celkem jasný, kdo to vidí, jak to je, bylo i všude ve světě, tak jako bohužel je to tak, jo? Takže toto je skutečně jako tragický, protože to je vlastně likvidace té energetiky, jo? Úplná, jo? To znamená, nebude tady plyn, nebudeme smět mít topit dřevem, jo? Nebudeme smět topit uhlím. Už teď říkají, to, co jsme připravili v prvním kroku, vám zdraží uhlí o 30%, jo? A teďka z plynu budete taky platit emisní povolenky, jo? Ano. Ale to je zajímavé, jaký emisní povolenky budeme platit z kotlů 95% účinnost. No žádný přeci. No a jaký je řešení? No tak je ze zákona zavřem. Ano, zakážem. Zakážem je a je to vyřešený. A budeme tady mít ty zdroje s účinností 20-30%, jo, jako ty emisní, ty solární elektrárny plus ty záložní zdroje, když to načítám, tak prostě s těma výpadkama, co musí teda potom ty paropliny, co budou muset vykrývat, no tak ta účinnost bude 20-30%. A my zavřeme tady, nebo zakážeme v domech kotle s účinností 95%. Co to lžou zase? Co je to za sprosťárnu nestydatou, jo? To je prostě šílený. Vladimíre, Jo, to... mě tady zaujala jedna věc, prosím tě, která se toho naprosto týká. Ono v tom plánu je i uvedeno, že má dojít ke konci vývozu elektřiny už před rokem 2030. A já, než ti dám ještě slovo, tak jenom osobní poznatek. Já si nedokážu představit, že by jsme před rokem 2030, anebo i po něm, stopli vývoz elektřiny, a to už jenom kvůli tomu Německu, který je v obrovský energetický krizi. Jestli by si tohle mohl okomentovat. Tak jako ten vývoz elektřiny, pokud zavřou ty dva zdroje, tak ty první dvě uhelné elektrárny, pokud je zavřou, no tak samozřejmě ten potenciál pro vývoz elektřiny se sníží. Ale já si myslím, když teda tak úzce spolupracujeme s Německem, že pravdivá bude informace, že ty Dukovany budou vlastně postaveny pro Německo, ne pro nás. Že budeme moct smět z nich elektřinu vyrábět a používat jenom tehdy, když nám nedodají Němci. Jenom tehdy pro vlastní spotřebu. Jinak to bude sloužit jim. Jo? Takže jaký zákaz vývozu? Takhle je to chystaný, že ty jaderné elektrárny budou, z nich bude dodávána elektřina do Německa. Samozřejmě levně. Jo? Zpátky nám budou přebytky z těch solárů a větrníků v Německu. No, Zadrama. prostě ten systém, co je tady a říká se mu Lipská burza, Ano. tak bude znova aktualizovaný na této úrovni. Takhle to podle mě chystají, takhle se o tom veřejně mluví. Takže rád bych slyšel od politiků, že to není pravda. Jo, rád bych slyšel, kolik to vyrobí a rád bych slyšel, jak nám to pomůže, když základem energetiky jsou soláry a jádro v tom nepomůže. Voli ono těm solárům nepomůže. To znamená, budeme bez elektřiny. Jo? A tady to vidíš přesně, že nepočítaj, ale oni počítaj. Ale počítaj, jak nás zničit. Oni vyjádřují na všechny strany. Když si vemeš, oni říkají, že to bude stát nás 1,5 bilionu z národních a evropských zdrojů. A kdo pak tam posílá peníze do národních a evropských zdrojů? No přece my. 1,5 Ano. a další 2 biliony to bude stát průmysl a lidi. To je transformace na tuhle zelenou energetiku. To je nechutný tohle. Takový lži. Já už říkám, pojďte už někdo se mnou, vy zbabělci, který tam jste z té pětikolky, pojďte se mnou už do televize a vysvětlete mi to, jak to teda bude, jo? Protože to jsou neskuteční ty články. Ale tady vidíte, je po eurovolbách. Jak oni jsou arrogantní. Lejenová byla znova zvolená.
Jo. jak oni přijímají devastační, naprosto zničující. Teď přeci víme, že dva globalistické státy, které budou zničeny, jo, a někdo to nařídil, že budou zničeny, je Německo a Francie. Ano. Ty nejsilnější státy, ty musí být zničeny první. Na tom se pracuje. Zcela jasně. A nás pan Fiala přivazuje k tomuhle Německu. A co od nich můžeme čekat? Nebudou mít průmysl, nebudou mít energetiku, takže jako co se stalo, je prostě nejhorší, bych řekl, legislativní akt za historii České republiky, který byl vydán. To je neskutečná sprosťárna. Plus benzín za 50 korun. Naprosto nesmyslně. Zatížení daněma, dalšíma emisníma povolenkama. Jo, už teď je tam ta spotřební daň 10 až 14 korun naprosto zbytečně. Místo, aby ji sundali, tak oni ještě to zvýší. Takže tady zase vidíš, zvyšme co nejvíc ceny energií. To Ano. je jejich cíl. Co nejvyšší ceny, nejvyšší v Evropě. Tak to je jako k té energetice, když se potom máme další bod. Likvidace průmyslu. Prý jsme přeindustrializovaný, jo? Ha. Moc průmyslu prý škodí, takže nebude žádný. Jo? Všechno budeme dovážet. Takže my máme nejvyšší nárůst cen energie v Evropě. Budeme mít platit nejvíce za povolenky. To nás postihne nejvíc. To znamená, že ten průmysl, který to bude platit, zcela ztratí konkurenceschopnost a bude zlikvidován. Takže pan Fiala říká, teď my nepotřebujeme průmysl, teď my budeme všechno dovážet. Ale jak může si zajistit prostředky nejhůře fungující ekonomika na světě? Jak si je asi může, když skutečně máme nejvyšší nárůst cen energie v Evropě, možná i na světě? Nejrychleji stát zadlužujeme už 4 roky jako jediní. Ano. Všichni ostatní snižují státní dluh v Evropě. My zvyšujeme tempo zadlužování přes všechny lži v tisku. Jo? Jsme na předních místech, pokud jde o inflaci a tím pádem zdražování všeho. K tomu máme největší výskyt vážných nemocí, kde už prognózy pro zdravotnictví obsahují takové závěry, jako že lidi budou ležet před nemocnicema. To je z úst teda toho lékařského klubu a tak jako varování. Jo? Takže tento stát v tomto stavu si dovoluje vynaložit 3,5 biliony korun na to, aby nevyrobil vůbec žádnou, všechno to jde na elektřinu, a nevyrobí vůbec žádnou elektřinu. Ty soláry nic nevyrobí. 8-9 měsíců v roce nic. To je v zimě hlavně, No kdy je samozřejmě. nejvíc potřeba. Tak na to my to dáme. To je šílený, jako jo, tohle to všechno. Takže žádný investice. Cíl vlády je, aby u nás nikdo neinvestoval. Jo? A když u nás někdo investuje, ty, co investovali, tak oni si od nás odváží 1 bilion korun. Ročně vláda je spokojená. V Polsku ti samí investoři nevyvezou ani zlotý z Polska. Všechno mají tak zdaněný při vývozu peněz do zahraničí, že radši investují v Polsku. Máme nástroje a umí je to udělat stejně jako v Polsku. Ale naše vláda nechává tyto lidly a všechny tyto řetězce vydělávat a mimo daně odvážet na základě pofidérních smluv Ano. všelijakých, tak tyto 100 miliardy a bilion korun je nechává odvážet každý rok do ciziny. Neboli žádné investice včera a ty, co jsou tady, tak z nich oni si budou odvážet 1 bilion korun, dokud budeme schopni platit. Jo, tak to je prostě. A jaký je program vyvedení z krize? Budeme stavět silnice, železnice, dáme to do vodíku, dáme to do sítě v energetice, který vůbec nepotřebujeme. Ano. Máme jich dostatek, vůbec to nepotřebujeme. Takže přínos pro ekonomiku bude absolutně nulový z těch všech investic, které jsou. Jo, takže co je zase? Výstavba domů zpomalí, protože stavební řízení u nás trvá nejdéle na světě snad. Takže co říká vláda? No investujte v zahraničí, doma ne. Tady už budou investovat jiní, jo, kteří si to pak převezmou po nás. Co je dál? Vyvlastnění nemovitostí.
To je úplně jasný ten cíl. Obyvatelé ČR mají 80% z nich nemovitosti, na západě 20-30%. No to je tak tučný sousto. Takže zvýšíme daně, jo, budeme platit daně z tržní hodnoty domů. Všichni jsme milionáři tím pádem. Jo, a zavedeme povinnou rekonstrukci domů na takovou úroveň, aby neunikaly žádné emise, což vlastně znamená, že téměř žádný dům toho nebude schopen. Ano. Jo? A tak to uděláme. A kdo to nedokáže, to nemožné, tak mu ten dům sebereme, protože to neudělal. K tomu ještě zavedeme na domy emisní povolenky, takže je budeme platit z těch domů za to, že tam máme v garáži auto, za to, že něčím topíme, za to, že to nemáme ideálně zateplené. Tak z toho ještě budeme platit ty emisní povolenky a když to nebudeme plnit, dostaneme pokuty a když je nezaplatíme, přijde exekutor. Tak toto je Green Deal, který nám přichystal pan Fiala. Jo? Likvidace DESů. Teď přece víme, já nepoužívám tepelný čerpadla, i když mám doma tři v domě. Vůbec je nepoužívám, protože mám okolo sebe vysoký vzrostlý stromy. Já už jsem na tohleto se přichystal před 15 lety, co tady bude. Opakuju pořád to samé. To mi ochlazuje, bych řekl, to klima v domě takovým způsobem, že když je venku přes 30 stupňů, já nepotřebuju klimatizaci. Vůbec. Tak to dejme do toho, ať si ty lidi taky třeba vysadí ty stromy kolem baráku, takový třeba ty rychle rostoucí a tak, jo, aby Jo. nepotřebovali vůbec ty klimatizace a všechny takovéhle věci. Jo. To je úplně, a ne, že budeme likvidovat lesy, který vlastně nám udržují vlastně v ovzduší tu vodu v těch oblacích. To nám odpařováním lesů nám to tady zůstalo. My je vykácíme. Největší zlo, který může být, že vykácíte les a postavíte tam větrnou elektrárnu. Jako v Jo? To je Německu. absolutně šílený. Ano. Ale to vláda podporuje a dotuje takovéhle věci. Jo? Takže likvidace lesů je další cíl této vlády. Jo? To Vladimíre, prosím znamená, tě, já se omlouvám, ale k tomu mám taky jeden takový dotaz. Já jsem četl, že na základě tady těch nových pravidel, tak že stavby z betonu a z oceli a železobetonu, tak jsou moc emisní, takže by se nemělo z nich stavět. A měly by se stavět ekologické stavby pouze ze dřeva. Jo? Což je samozřejmě, to si naprosto protiřečí, že jo? A to jsme u toho kácení těch lesů a podobně. No jistě. Tak jako, jak se může, bude moct stavět domy ze dřeva, když tady nebudou lesy, že jo? To je přeci Ano. cíl. Aby jich tady bylo co nejméně, ne co nejvíc. To znamená, cíl je, aby ta klimatické změny, protože příčinou není CO2 vůbec, já pak řeknu těch 6-7 bodů, proč CO2 nejsou příčinou. Zcela Určitě. prokazatelně. A proč je to úmyslně švindl ten vlády, jo? Protože to skutečně, jako když si to vezmeme, tak si řekněme těch 7 bodů, zcela prokazatelných, což tvrdí vědci jako Blahinka, Staněk, docent Pokorný, tedy, ale řada dalších i světových. Molekula CO2 je těžší než průměrná molekula směsi vzduchu. Takže se CO2 drží u země. Je teda nesmysl, že by byly nad námi v obloze. Teď je to kravina a že způsobují skleníkový efekt. Obsah CO2 v ovzduší je 0,4% max. Složení vzduchu, to je prostě dusík 78, kyslík 21 a tak dále a tak dále. A CO, teda 2,04%. Co to ovlivní? Za třetí. CO2 produkují v největší míře moře, oceány, potom požáry, sopky. Člověk svojí činností má na svědomí pouze 3% celkové produkce na planetě. Člověk není příčinou toho, že se tady něco, že se tady zvyšují emise CO2. Jo? Má zanedbatelný vliv, jo, na oteplování. Za další. Oteplování, ochlazování země je z 99,9% závislé na sluneční aktivitě.
Takže je tady nejprve oteplení od slunce, následkem jeho záření se do ovzduší uvolňuje CO2. A jakmile dojde k nárůstu CO2, začnou okamžitě extrémně růst rostliny. Podívejte se, jak v zahrádkářských, teda v zahradnictví, do skleníkách, co tam pumpujou. CO2, aby to tam rostlo. Jo? No, to znamená, že tyto rostliny to pohltí a ten obrovský nárůst, tak jak to v přírodě chodí, vlastně zlikviduje tu zvýšenou koncentraci CO2 a ono to pomůže. Ozelení to planetu. Jo? Takže a až ho spotřebují, to CO2, no tak zase rostou normálním tempem ty rostliny. Úplně normální. Příroda funguje sama, nemusíme vůbec nic dělat a nevšímat si CO2. Takže toto právě říkají vědci. Viděli jsme film už před 15 lety Velký globální podvod. Už tehdy bylo popisováno, co na nás globalisté a Evropská unie chystají. Aha. A ono se to přesně děje. Jo? Vlastně říkají tak trošku, že ty emisní povolenky jsou něco jako odpustky ze 14. století. Ano. Je to úplně k ničemu. Když je zaplatíme, emise se nesníží, ale zvýší. Přesně. Jo? Protože soláry potřebují čím dál víc záložních zdrojů, tak jak bude jejich výstavba pokračovat. Jo? Takže je to jasný, ten závěr je celkem jasný, a sice ten, cíl emisních povolenek je jediný. Stáhnout peníze od průmyslu i obyvatel do zahraničních bank. Ano. Nic jiného. Maďaři to dokážou odbourat, Poláci to dokážou z okolních států, možná Slováci. Jediný stát, který to nedokáže, bude Česká republika. Protože tady ti politici jsou loajální z globalisty a odsouhlasují něco takového zrůdného, jako toto, co tady na nás přichystala ta vláda. Jo? A jak to dělají? Protože mají třikrát vyšší plat než ti zahraniční politici. Ano. Takže ono je to tady pojištěné, aby oni zvedali ty packy. Jo? Takže já jsem říkal, a říkám to znova, podepíšu vlastní krví, že v této republice do roka do dvou snížíme zadlužení státu o 500 miliard korun za rok. Snížíme ceny energií o 50%. Za několik let výrazně zvýšíme soběstačnost zemědělství. Je to řada jednoduchých opatření, jak se to dělá, jako všechno. Jo? To znamená, toto je velmi jednoduché. Já říkám, já to podepíšu vlastní krví. Akorát to někdo musí chtít. Ano. Politici to nebudou. Buď to budou chtít lidé a firmy, no a nebo zahyneme. Teď už je to jednoduchý. Teď už to snad každý pochopil. Vždyť je to otázka do toho roku 2030, kdy stát skolabuje, protože to zadlužování je tragický. Strašný. Už vlastně každý rok vlastně to zadlužování, jak se zvyšuje, tak my už nemáme ani na splácení dluhu, ani na splácení těch úroků, na to splácení dluhu. My už nemáme ani na splácení úroků z těch narůstajících dluhů. No tak jak asi můžeme skončit, pokud neprovedeme rychle to, co jsem říkal. Snižme, vydělejme pro republiku 500 miliard korun za rok. Ano. Jako pustme se do toho, my jsme kvůli tomu založili to hnutí odborníků Jasán, kde s námi spolupracují ti přední odborníci. A to jsou takové kapacity, že tito lidé z té pětikolky se tam bojí ty svoje kašpárky poslat mezi nás. Když tam jeden přišel, tak to ode mě tak schytal. Jakože utek. Sebral se a zdrhnul. Nebyl schopen vůbec komunikovat. Je to šéf odboru na ministerstvu životního prostředí. Všichni se mu tam vysmáli. Jako ti lidi už to chápou, jenom sedí doma a pořád čekají, že je někdo zachrání. A teď vidí, jak je zachrání politici. Politici toto odsouhlasili. Ano. Volby nic nezměnili a nezmění. To mají zajištěný. Jo? Takže to je skutečně, jako bych řekl, zásadní věc, že teda, jako, pokud s tím nic neuděláme, tak skutečně to tady dopadne více než tragicky, jo? Protože to opravdu už začínáme kolabovat, že
Když člověk jako si zajde do okolních států, jako třeba jsem byl v tom Polsku, nebo jsem byl teďka i v tom Španělsku, tak to se vůbec nedá srovnat, jako jo, jak to tam vypadá, jaká tam je pohoda a tak dále. Ale tady ta, zatímco ty Poláci, ty přebytky státního rozpočtu každý rok rostou. My máme nejvyšší zadlužení pomalu na světě každý rok, tempo zadlužování. Jo? Oni, kteří byli vždycky zadlužení, tak mají přebytky rozpočtu, který už ani neví, co s penězma. Dali si za cíl, že do 3 korun, do 3 let dohoní Velkou Británii. No a my jsme si dali za cíl, že se staneme, bych řekl, rozvojovou zemí na úrovni nejchudšího státu Afriky. Ano. To z toho dokumentu zcela jasně vyplývá a ty naši politici to dokážou. Do roku 2030 budeme stát na ulici, bez zaměstnání a bez domů. A to Vladimír. budeme rádi, že nám odpustí nějaký dluh ještě, který na nás mezi tím navalí. Ano. Takhle to je skutečně připravené. A je to jenom v České republice. Ať nelžou. Mám na tebe. Vykládají. No, povídej. Promiň, mám na tebe jeden takový politický dotaz, jo, protože mě to hrozně zajímá. Ty jsi tady zmiňoval Viktora Orbána, že si vede tu svoji politiku energetickou, migrační a tak dále. Teďkon, jak založili tu novou frakci v tom europarlamentu, tak oni tam vzali i Babiše. Jo. A já se tě chci zeptat, jestli by bylo teoreticky možný, že pokud by ve volbách zvítězil Babiš, jakože ta pravděpodobnost tady je dost asi vysoká, a že vlezl vlastně do frakce a nyní se strašně staví proti tomu Green Dealu, jestli tam by byla nějaká šance na vyjednávání, a nebo, protože ty máš zkušenosti, jo, a nebo jestli je to zabitý, jak se říká. No, říkám, ty zkušenosti jsou takové, že já podepíšu, že pokud budu moct třeba ve spojení s Andrejem Babišem, vydělám pro tento stát 500 miliard korun ročně a do 2 let bude po krizi. Tady je hrozně krásný, jak to nazval Tomáš Baťa, jo? To se mi hrozně líbilo. Poslechněte si, co říkal Tomáš Baťa. Nepotřebujeme strany, ty hájí svoje zájmy. Potřebujeme charakterní vůdce, kteří hájí naše zájmy. Neexistuje hospodářská krize, vždycky je to jenom morální bída. Krize je jenom následek. Já teda doplňuji, neexistuje ani energetická krize. Ta se stala programovým cílem politiků, zejména našich. Ano. Místo Bati máme teďka lobbysty a oligarchy, těm dáváme miliardové dotace ze všeho každý rok, přitom jejich přínos pro společnost je nulový. Nás nezachrání oligarchové, jo? Ano. Takže pokud by Andrej Babiš, já tam taky dneska slyšel, že on teda byl proti zvolený Ursuly von Leyenové, tak jako ty žaloby na zpronevěry za miliardy dolarů měly Tak. velký úspěch. Zdá se, že to je hvězda, pokud někdo neukradl miliardy nebo neseděl ve vězení někde pro nějaký zpronevěry a něco, no tak nemá šanci na nějakou funkci, řekl, v Evropské unii, jak se zdá, jo. Ale no, hlavní tedy je, že zrovna mě napadá, že my dáme jako takové to hnutí Jasán, otázky Andreju Babišovi v tom smyslu, co říkáš. Ano, my slibujeme, vyvedeme tento stát z krize, těmito prostředky rozpracujeme, realizujeme, podepíšeme, ručím veškerým majetkem, vším, co mám, že to dokážem. A pane Babiš, půjdete do toho s náma, nebo ne? Odpovězte ano, ne. Není to zase hra před volbama, abych získal popularitu a vyhrál a pak otočím jak Petr Fiala. Když ten říkal to samý, co Andrej Babiš. Ono je Přesně. pravda, teda, Andrej Babiš má pravdu v jednom. On odsouhlasil Green Deal, to je pravda. Ale on vůbec nevěděl, co to je. Jo, On se s tím klasika. prostě nezabýval, jo, pořádně. Jo, to ještě tehdy se moc nediskutovalo. Oni jako moc nechtěli říct, co to je. Ale Petr Fiala
je ten, který to realizuje tím nejhorším možným způsobem. Porovnejte si to s Maďarama, porovnejte si to i s těma proevropskýma Polákama, jak v tom hezky kličkujou, jak tahají z Evropské unie biliony na dotace. Podívejte se na Polsko, jak to tam skvětá. Všechno z evropských peněz. My je nechceme. My budeme platit Evropě, my žádný nedostaneme. My sice dostaneme, ale desetkrát tolik odvedeme. Ano. Jo? To je filozofie naší vlády. Jo? Tak když si to vezmete jako ten příklad proevropského Polska, okolního státu, dá se říct proti evropského Maďarska, nebo nezávislého Maďarska je lepší ten, jo? Tak oba směřují k jednomu cíli. Oni mají vlády pro národní. Já jsem byl v Polsku a mě tam překvapil jeden takový vzdělaný Polák, kterým jsem se bavil, když jsem byl zvědavý, co si myslí. Jsme se bavili o těch politicích a já říkám, no co ty vaši politici, teď tam máte ty změny, přišla nová vláda. On říká, víte, nám je to úplně jedno. Každá vláda, která bude v Polsku, bude pronárodní a dostane nás nahoru. A pak říká, a u vás, jak to sledujeme, je to taky jedno. Každá vláda, která u vás bude ničit. Přivede nás o úplný dno. A je úplně jedno, jaká to bude. Tak teď doufejme, že pokud to bude vláda Andreje Babiše, bez toho, že by podepsala s takovýma hnutíma, jako je JASA nebo nějakýma dalšíma, to znamená někoho, kdo zastupuje ty odborníky, protože politici to nevyvedou z krize. To už je tak hluboký, že politici nemůžou vládnout. Tady musí být na 2 roky vláda odborníků. To je to, co říkám taky od začátku. No. Jenom tam, jako na Islandu, když se dostali do podobné situace, tam směřujeme my, tak to víme, co tam provedli. A není to tak malý stát, jako jo, Ano. zase. Prostě pozavírali bankéře a Ano. tak dále, jo. To všechno zlo, co tam je, jo. Zrušili ústavu, udělali novou a tak dále. Znárodnili banky a tak dále. Ano. Bankéře poslali do vězení. No, teď jsou to zločinci v mnoha případech, to, co provádí, že jo. Ano, ano. Takže toto je jediná cesta. No, možná, že zítra už tady někdo zaklepe na dveře v naší demokratickém státě a půjdu se někde zodpovídat, ale ono už je to tak daleko, že už prostě nelze mlčet. Jo? Já to říkám celou dobu, že nás tím zničí. A oni to teď realizují. Právě přijali ty opatření, který vlastně znamená do roku 50 krok za krokem každý rok budou likvidovat něco. V Polsku každý rok budou příznivější a příznivější zprávy. V Maďarsku každý rok budou příznivější. U nás uslyšíme jenom špatné zprávy. Jak nic nejde, jak je to, jak narůstá kriminalita a všechno. Jo? A jak to hospodářství, teď nám klesá výroba už 3 měsíce za sebou. Jako jediní jsme se nedostali na předcovidovou úroveň a nikdy nedostaneme. Jo? To je celkem jasný. A tak dále. Jo? Takže Petr Fiala přece slíbil na začátku roku, že je po energetické krizi. A najednou máme zase rekordní nárůst cen energií. Kdo v Evropě nejvíc? No přece No my, Česká republika. ano. Tak co je to za člověka? Neměl být už do velký P, jako jo, sám a dobrovolně. Kdyby měl aspoň trochu, bych řekl, nějakou morálu v sobě, tak to udělá. Ale on to neudělá. Stejně jako nikdo z těch jeho kašpárků ve vládě. Vždyť jsou to loutkaři, loutky. To naprosto neschopný a řízený. To je celkem jasný. Jo? Takže toto máme na krku. Pozor. A toto se teď bude realizovat, to se všichni budou divit. Jako. Teď už se neschoví. Ano, oni nám ještě dají na dovolený, aby byl klid. Chléb a hry, jak říkali už ve starém Římě. Přesně. Takže sport budeme podporovat, vyhrajeme hokej, jsem tam v tenisu, lid bude jásat, pojedeme na dovolenou, dítě všechno v pořádku. No ale když se na to podíváte, co je v pořádku a co chystají, rok od roku, dál a dál, jak klesáme, že žijeme na dluh, že Ano. to, že vlastně můžou ještě na dovolený, že ještě je nějaký jídlo a něco, že vlastně to je na dluh 300 miliard ročně, který se každým rokem zvyšuje. Až to dojde tak daleko, že už banky řeknou tak a už nejste schopni splácet, všechno vám zabavujeme, končíte jako stát a všechno. A všechno budeme řídit my a tam to směřuje. To je ten cíl. Jo? To je i cíl toho Green Dealu.
vytáhnout z nás všechny peníze, nechat se likvidovat stát, zrušit Českou republiku. To je celkem jasné. Ale v tomhle prostředí se pohybuje a uměli bychom se v tom pohybovat docela decentně a nemuseli bychom vést takovéto řeči, kdyby skutečně tady byla nějaká garnitura politiků, ale ta se vytváří velmi pomalu z nějakých těch opozičních stran. Teď jako celkem bych řekl, i ty třeba motoristé občas, že hlasují proti něčemu v Evropské, ale oni stejně ví, že se tím něco změní, tak proč by nehlasovali proti? Já bych chtěl vidět nějaký důkaz, něco takového, jak tady říkám, připojte se k programu. To, že jenom budete zvedat packy a víte, že vás přehlasujou a že to je k ničemu, to je hezký, ale houby platný. Jako, jo. Přesně. Teď už potřebujeme činy. Teď už potřebujeme činy. Teď už je potřeba sjednotit na tom, že vláda dostane ultimatum, tak jako to bývalo v dějinách. Uděláte toto, toto, toto a jestli ne, tak běžte, ale hodně rychle. Jo. Nic jiného už nám nezbývá skutečně. Že to je přikrytý v tisku mainstreamovém, různýma takovýma článkama, takových bych řekl, jako jak je možný, že v jednom státě je tolik kolaborantů. My to zase máme unikum na světě. Co je tady ve státní správě? Jak tam někdo může říct, že ukrajinský obilí je nezávadný, když všechny státy v Evropě řeknou, že tam jsou pesticidy a že to je karcinogenní? Laboratoře. Naše laboratoře řekne, že to je v pořádku. A tak to dostáváme do chleba. Ano. To, když se podíváte na všechny ty brouky a podobně, tak všichni už ví, že pro lidský organismus to je nestravitelný, že to tam způsobuje škody zdravotní na újmu, jako na zdraví. Jo? No a už to tam cpou vrchem dolem, jo, povinně. Takže to vidíte, ten nástroj likvidace je i v těch potravinách. Jo? Že prostě musíme jíst nezdravé, závadné potraviny. V Polsku je nenajdete jako takový. Jo? Tam skutečně ty potraviny jsou zdraví. A hodně kvalitní. Jo? A je to hodně založený právě na domácí výrobě. Všechny ty velké řetězce jsou tak zdaněny. A ty prachy pak seberou a dají těm malým. Aha. A ty potom vyrábějí zdraví potraviny pro domácí lidi. A ty velké řetězce neprotestujou, protože to takhle vláda nastavila. A kdyby se jim to nelíbilo, tak půjdou pryč, tak ať jdou. Ty tě nikdo nepotřebuje. Jo? Takže ale něco takového u nás není možný. U nás, když se situace kolem zemědělství uklidnila, no tak ministr řekl, no tak ty 2 miliardy, co se vám slibovali, už je po volbách, my to vyhráme, tak my vám nic nedáme a máte smůlu. Jo, tak my vás likvidujeme a končíte, teď my jsme pro dovoz. Jo, že to dovezou, jak jsem říkal, já mám tady skleník u baráku 10 metrů to a oni to dovezou, ty potraviny, když my to nebudeme pěstovat a budeme to mít zakázaný i doma pěstovat, i budeme mít doma zakázanou pěstovat zeleninu, v rámci Green Dealu. Už se taky chystá. Přeci víme o tom kovu slepic, zákaz. Ano. A budeme je dovážet 10 000 kilometrů daleko. To je asi bezemisní stopa. Oni sem asi přilítnou, ty kuřata, že jo? Ty krávy sem přeplavou. No určitě. A pak je to bezemisní, určitě. Jako jo, proto je to bezemisní. A Evropská unie podepíše, že oni si odeberou auta a my za to si odebereme od nich ty potraviny a potom vydají druhý den, že ty potraviny z dovozu budou zatížený clama. Co je to za idioty tohle? Jo? To není normální. Jo? Co si myslí, že jako člověk, jako každý můj krok je asi tak jako 1 000 kilometrů dopravy lodí, nebo co, když to mám 10 kroků, že ty moje emise jsou údajně vyšší, to bylo v novinách. Emise z doma vypěstovaných potravin jsou vyšší než to, co je v supermarketech. Dovozu samozřejmě. No a to vidíte prostě, jaký totální hovadiny už jsou schopni dávat do tisku. Nikdo to nekomentuje, nebo víceméně ta poslední věc, o kterých se bavíme, jo, to je ten, bych řekl, ten zelený program. Ten cíl dosažení těch emisí CO2 do roku 2050 na nulu, no tak mi je prokázaný zase vědcema, že kdyby to tak bylo, tak všichni zahyneme. No protože to CO2 nám pomáhá růstu rostlin a my jsme na nich závislí, jinak nebudeme. Lesy,
Všechno, zvířata, že jo, tráva, všechno má člověk. No takže nebudeme. O jejich cíli, aby tady nebyl člověk. Jo, když to tak přeženu, jo, že Ale to vůbec prostě. nepřeháníš, Vladimíre, protože oni se přece netají tím, že je dobré, když se snižuje porodnost, a to mají napsané skutečně v dokumentech v OSN, že je dobrý, když se snižuje porodnost, protože děti a lidé vlastně škodí, že jo, prostředí. Jako to, oni se tím vůbec netají, to si každý může přečíst. Já bych se tě chtěl zeptat ale ještě na jednu věc. Já totiž to osobně jsem strašně alergický na ty parky těch větrných elektráren. Já je nemůžu ani cejtit. Já kolem nich jezdím v Německu, to jsou obrovské plochy. Mimochodem, když vyply jaderné elektrárny v Německu, tak na to, aby vyrovnali vlastně ten, nebo na to, aby vyrovnali tu produkci toho proudu, tak potřebují 3 500 těchto těch větrníků. A k tomu pozor na to dorovnávání 2 plynové elektrárny. No, Jo. a to je vidět, ty své mu plynové Ano. elektrárny, že to má spotřebu pár set milionů kubíků, jako jo, a z toho bych řekl poloviční účinnost, tak to je obrovský kvantum elektřiny. Ty větrný nevyrobí nic a k Ano. tomu si přidají ty paropliny, které z toho vyrobějí, z tohohle suma větrných a tehle dvou, 70-80% výroby. A oni řeknou, ano, my jsme přidali k 15 tisícům větrnej, jsme přidali dvě plynový. Jo? A udělají z toho slávu, jak větrný, a to je ten jejich podvod zase. Jo? Ano. Zase švindl, lež, podvod. Dezinformace. Jo? Takže to je přesně typický. Takovýhle různý triky, jako Já neuvěřitelný. se na to ptám proto, protože v tom plánu, a myslím, že už si to zmínil, takže do roku 2030 má právě tady vyrůst nejenom ty soláry, ale 1,2 gigawatu větrníků. A obce si mají vybrat lokality, kde se tedy budou moct postavit ty větrníky, s tím, že ještě jim vláda vyšla vstříc tím, že jim velkoryse zrychlí nebo udělala nějakou výjimku ve zrychlení toho stavebního povolení. Jo. A já si teda nedokážu moc představit, že by lidem na vesnici ty větrníky foukaly za barákem, protože já jsem u toho byl a ono je to opravdu. To jsou tak strašné zvuky, co když se to točí, co ten větrník vydává a za chvíli z toho bolí pěkně hlava. Já si nedokážu představit, jako že na tohleto nikdo ani nebere ohled, nebo to nikoho jako nezajímá, že No se to tak, má v obcích. jestli to bereme, že to je součást likvidačního plánu, tak je to jasný, protože ano, hluk, nikdo teda samozřejmě to nevydrží, takže to jako plní ten účel, naštvat lidi, aby to bylo k ničemu. Teď to zabíjí ptactvo, to už Ano. taky víme. Teď to navíc, bych řekl, ničí klima, to znamená, že vám pak nezaprší, že to vytvoří takovou clonu bezdešťovou. To už taky se říká, je to i po těch větrnicích na moře, že potom k vám jaksi neproudí ten vzduch, z kterého prší. Jo? Neboli větrníky mají obrovskou spoustu takovýchhle výhod, o kterých mluvím, jo? Prostě to je neuvěřitelný. Ale když už si začal ty větrníky, jo? Tak se podívejme, jak jsou hodnocený ty solární elektrárny. Jo? Že je tady pár negativ. Zelený optimismus nezohledňuje negativní vlastnosti obnovitelných zdrojů, to znamená závislost na denní době a počasí. Neboli, když teda nesvítí slunce, tak se nevyrábí, takže denní doba a tak dále a počasí taky samozřejmě. A tím pádem ani náklady na výrobu elektřiny, protože ty vlastně potom musíš nahrazovat se zálohama a ty už se tam nikde nezapočítávají. Ani do těch emisí.
Měli by solární elektrárny platit emise. To je přeci jasný. Teď oni Ano. jsou příčinou jako toho, že se snižuje účinnost výroby a že se zbytečně jaksi vyrábí emise z těch záložních zdrojů, protože když ty záložní zdroje nejedou v optimálním pravidelném režimu, tak ta výše těch emisí stoupne mnohonásobně. Neboli solární elektrárny jsou příčinou klimatických změn, měly by platit povolenky, zcela jasně. Druhý, jo, provozní prostorové náročnosti. Co to zabere, to si mluvil o větrných, ale co to zabere třeba ty elektromobily, když by teda jaksi byly a používaly se, jo, co vlastně tohle všechno, ta elektřina, která se takhle vyrobí, třeba z toho slunce, kolik by jí bylo potřeba, že jo? No tak Ano. to by byla půlka republiky. Jo? A to přesně vidíte zase, co to je, že nám to vlastně zničí pole a o to jde. Že jo? Za třetí, velmi nízká životnost těch materiálů a zařízení, který tvoří základ větrných a fotovoltaických elektráren a obtížná jejich likvidace. A za další je to ekonomický, jo? Protože oni vlastně, celý to je zkreslený dotacemi, ta jejich efektivnost, jo? To znamená, že vy, aby tohle mohlo být, tak jako u nás, vlastně ten program zrůdnej, přijatý v roce 2010, tady tady bude 20 let, tak vlastně nás bude stát přes bilion korun. A teď si ještě představte, že oni tam dali to, že se bude ta dotace zvyšovat o inflaci a přitom proto není žádný důvod. Oni vám běžejí ty elektrárny, žádný náklady se nezvyšují a vy budete dostávat inflace 5%, 10%, 15%. A vy budete inkasovat a inkasovat. Tohle si politici schválili. No a tohle podvod další je přesně tohle ta zelená dohoda, jo? To jenom navazuje na tohleto. Takže když se podíváme potom, a to další, co ani se nemluví, že napětí 220 No. V, tolerance plus minus 10%, dotečka, normy. Všechny spotřebiče fungují. Nové normy, potom, co teda se jak si prosadí ještě více fotovoltaika, jsou, že nebude 220, ale bude to 230 V, ale tolerance bude 20% plus minus. Takže vám budou odcházet Aha, spotřebiče v jo. domácnosti. A aby vám neodcházeli, tak na to budou zase, a to je i do svícení, do všeho, tak můj kolega, vlastně už skoro vynálezce, teďka připravuje na osvětlení třeba zimního stadionu nebo plaveckého nebo něčeho, vysloveně speciální osvětlení, který je vybavený něčím takovým, který vlastně dokáže potom to, že vlastně ty svítidla neodejdou, jo? Že tohle to všechno, tu hrůzu přežijou, ty tolerance, to, co už u nás Jo. běží. Totéž je v plynu, ty normy zhoršování kvality a tak dále. Jo? My přeci víme, že ten plyn, jako to LNG z Ameriky, ta Ano. výřevnost tam není 98% jako Ne. ruskýho. Přes 70, že jo? No, tak se upraví normy a všechno je v pořádku. Papír snese všechno. Jo? A tady to vidíte, švindl, podvod, lež, všechno, manipulace. V České republice. Až tam jsme se dostali. Až tam jsme je nechali zajít, ty politiky. Jo. Dobře, Takže, Vladimíre. no, dobrý. Máme teď pomalu konec první části vysílání. My určitě budeme pokračovat za 15 minut po přestávce. A já jenom zopakuju telefonní číslo pro naše posluchače 734 807 379 Studio Berlín. Pište SMSky, volejte do studia po přestávce, určitě se na vaše dotazy oba dva moc těšíme. A Vladimíre, já tě poprosím na přestávku, neodpojuj se od Skypeu, já se za 15 minut opět ozvu, ano? Ano, dohodnu to. Tak, po přestávce naslyšenou. Tak, vážení a milí posluchači, máme po přestávce a já znovu ve vysílání vítám
i pana Štěpána Vladimíra. Vladimíre, ahoj, vítej ve vysílání. Ahoj, ahoj, jsem zpět. Tak je to výborný, slyšíme se úplně skvěle. Já jen zopakuji telefonní číslo do studia 734 807 379. To je číslo, na které můžete posílat vaše dotazy a nebo nám i volat. Tak, Vladimíre, my jsme skončili u těch větrníků. Já bych k tomu jenom doplnil, že nejenom ty soláry, ale i ty větrníky mají docela dost problematickou ekologickou likvidaci, zejména co se týče těch listů, těch elektráren, protože v Německu o tom psal zcela otevřeně několikrát i mainstream, že vlastně ani nejsou nějak postupy pořádné na to, jak ty listy vůbec zrecyklovat. Jo? A ty listy samozřejmě se po několika letech rozpadají, padá to na zem. Já jsem jednu takovou, nebo jednu, několik takových elektráren už viděl. Takže ono, to je další prostě lež, o které ty jsi hovořil v té předchozí hodině. No, ještě k tomu můžeme přidat taky jakou zajímavost, že ten můj kolega, vlastně vynálezce, který sdružuje solární zdroje a teď se tam něco stane a on to v rámci toho softwaru musí vyřešit. Ten odběratel je vedle něj 2 metry. A jak to vyřeší? No, vyřeší to přes centrum v Číně, které toto celé řídí. Klasika. Takže oni provedou to, že jak si upraví, zregulujou a tak dále to, co je potřeba v rámci a řídí to software z Číny. To je fantastický, jak jsme soběstační, že jo? Neuvěřitelný. Takže zvyšuje nám to emise, je to nespolehlivý ve výrobě, ovládají to Číňani, takže kdyby to vypli, končí soláry. Stačí, aby tam někdo řekl, hele, víš co, se ta Evropa už nelíbí, zmáčkni ten knoflík a jedem. Jo. A je po solárech a po větrníkách. Ano. Jo. Tak, teďka nezlikvidujeme to zařízení. No, o co jde? No, prostě je to nástroj, jak si ty dotace vyplatit těm příslušným oligarchům, který si zainvestovali, a musí ty peníze dostat, ty miliardy. A o nic jiného se nejedná. Klidně můžou vedle být uhelné elektrárny, když poběží soláry. Jakýkoliv uhelný množství uhelných, jakýmkoliv stavu, nevadí. To jsem měl diskuzi taky s jedním člověkem z životního prostředí. Když jsem mu tohle dal, tak on vůbec nebyl schopen reagovat. Oni na to nemají odpovědi. Jako, jo? Takže to jenom vidíme to úroveň toho, co má být základem naší budoucí energetické koncepce. Musíme se dohodnout s Číňanem, až tady budeme mít jenom soláry a větrníky, aby nám to povolil provozovat. Já jsem včera hovořil ve vysílání trošičku o minulosti, protože samozřejmě každý ví, že plyn, který šel přes Nord Streamy, tak k nám proudil z Německa. Mimochodem, já se ještě k tomu dostanu, protože, nebo já se tě na to zeptám hned. Prosím tě, Němci, německá vláda, a je to pár týdnů dozadu taky, tak nejenom, že začali demontovat, teda ničit ty odstavené jaderné elektrárny, ale oni demontují i plynová vedení. Ty plynovody, já nevím, jaký to číslo bylo, no prostě strašné číslo, kolik kilometrů toho potrubí tam je. A oni ho teďkon chtějí, nebo oni to vlastně odůvodňují tím, že tu část, která byla vhodná jenom na, já to řeknu laicky, jenom na plyn, tak ta už nebude nikdy potřeba, takže tu zničit a zlikvidovat, demontovat, a že se nechá jenom část, která je schopná přenášet vodík. Z
toho důvodu oni taky povolili ty plynové kotle od nějakého roku, který taky lze předělat na vodík. A vůbec se netají tedy tím, že s plynem se do budoucna už vůbec nepočítá. A já se tě chci zeptat na ten vodík, protože o tom se moc nemluví. Za mě je to další naprostý nesmysl a hlavně je neproveditelný, protože na výrobu vodíku je potřeba takový energie a je to tak strašně drahý, že prostě to nelze. Jestli bys tohle to mohl trošičku rozvinout. No tak já myslím, že je to tak, že ono vlastně, když se neví, co s přebytkem elektřiny z výroby soláru, když je nikdo nepotřebuje, jo? Že vemte si, že prostě když tu elektřinu nepotřebujete, tak soláry vyrábějí nejvíc. Jo? A teď co s tím, že jo? Takže jedna věc je, že ji dostanete zadarmo, ještě vám zaplatí, což je skvělé, jako jo, to je ekonomika jedna radost. No a druhá věc, že říkali, no dobře, tak z toho vyrobíme vodík, jo. Takže oni si představují, že vlastně je to zadarmo už, takže z toho vyrobí vodík, akorát zapomněli, že teda jaksi právě ta energetická náročnost a ta účinnost a tohleto toho vodíku plus další ty negativní vlastnosti toho vodíku, takže vlastně je to, bych řekl, nepoužitelné prakticky v té míře, že by to nějak prospělo vyřešit ty, bych řekl, energetické problémy. Je to prostě na nic, je to zase podvod, švindl, jo, prostě je to něco jako elektromobily, když bychom řekli svaté elektromobily, které budou všude, nahradí spalovací motory. No a teď se přišlo na to, že když udělali rozbory emisí, že ty spalovací motory jsou výrazně ekologičtější než ty elektromobily, kromě toho, že s nima nikam nedojedete, kromě toho, že když tam vznikne požár, tak z toho neutečete a schoříte, jo, a jiný negativa těch elektromobilů, tak přesto oni pokračují dál, že zakážou spalovací motory a budou jenom elektromobily. Co je cílem? Vždycky, co je cílem? No, abyste neměli ani spalovací motory, ani elektromobily, protože pro ty elektromobily nebude elektřina. To je jednoduchý. Takže zavřeme ty škodlivé fabriky na ty spalovací motory, budou jenom elektromobily a s těma jezdit nebudete, protože nebude elektřina. A dosáhli jsme cíle. Ano. Jo? Konec mobility, jo? Budete chodit pěšky. Jo? A tohle je podobný, ten vodík. To prostě je zemní plyn, jako třeba ten ruský, nejkvalitnější na světě. 98% metan a vyšší uhlovodíky. Žádný nečistoty, takový síra, noxy, je tohle všechno velmi minimální. Rakovinotvorné částice nula. Nula. Jo? A teď si představte, co všechno vzniká, jaký emise škodlivých látek při výrobě elektřiny, ať už to vyrábíte z čehokoliv. Takže jako a tento naprosto čistý zemní plyn, který se dá využít skutečně způsobem, že vlastně přes ty kondenzační kotle ta účinnost nemusí být 90%, ale i 100%, jo. A vy vlastně to ze zákona zavřete. Nikdo vám nevysvětlí, proč, když je to nejekologičtější, co existuje, když Evropa řekla, že vsadí na decentrální výrobu, ale místo soláru s 2% účinností, tak prostě ty jsou bezemisní a budou se jak si prosazovat, ale ty kotle s účinností 95% se zakážou. Jo? A to je to samé, jako to nemá cenu ani o tom dál polemizovat, to je to samé jako zemní plyn a vodík. Zemní, jako vodík je odpad, bude odpad, nevyužitelný v okrajových, průmyslových, nějakých. Jo, bude to něco jako bioplyn nebo biometan. Nebude, je to ideální do lokálních výrob a vynálezci určitě přijdou na to, kde by se vodík dal využít.
a tím to končí. Ano. Ale není to žádný energetický zdroj, nemůže to do plynárenského potrubí, to je pravda, nemůže. No tak hold, teď si představte, že ty naše plynovody stály 100 miliard korun a kdybychom to přecenili, tak i víc než stovky miliard korun. A na celém světě je budujou, nově je budujou. My je zavřeme a budeme budovat s obrovskýma nákladama jakýsi potrubí na vodík, který je absolutně k ničemu a nikdy v příštích 20 letech nebude masově využitelný z ekonomických, ekologických, technických důvodů. Nebude prostě. Jo? Takže to je slepá cesta, že ten přírodní plyn, který vytvořila matička Země, bude nahrazený čímsi, co vlastně je úplně k ničemu, nikdo to nebude chtít. Bude to něco jak ty elektromobily. Nikdo to nechce, fabriky zastavují výrobu, ale na papíře pořád. Zrušíme spalovací motory, no, protože musíme připravit lidi o automobily, to je jasný. Co, kam, co budou jezdit, ať sedí doma. Že jo? No, takže to je něco podobného. Jo? Takže ten vodík opravdu, já jsem z toho taky znechucený, když člověk něco kolem toho čte, tak to prostě vidíte, ty nesmysly totální, jenom se do toho dají 100 miliardy, bilion a zás to půjde do těch pravých kapes. Je Ano. to jenom tunel na odvádění peněz do těch správných kapes, nic toho nebude. Jo? Užitek nula, přijdeme na to za 5-10 let. Vladimíre, já mám ještě další dotaz. Já jsem nepochopil jednu věc, když Němci nezavřeli teda jenom ty jaderné elektrárny, ale zavřeli i ty uhelné. A Habekovo ministerstvo rozhodlo, že ty elektrárny uhelné, které se v Německu zavřely, tak se postavějí na Ukrajině. Já moc nechápu ten smysl tohodle toho, jo? No, teď to je stejný, jako zakážeme tady potraviny vyrábět, protože ty emise něco a budeme to dovážet někde z 10 000 km daleko nebo 8 000, budeme to dovážet plný pesticidů, protože to neodpovídá normám, tam ty normy zrovna moc přísný nemají, tak to je něco podobného, no tak ať si vyrábějí na Ukrajině, ať si tam vlastně, když se vezmeš uhelný elektrárny, tak tam si je potřeba si říct, že oni mají v sobě 1000 škodlivin, to Ano. uhlí, to hnědý třeba, jo. A postupně, ale to není emisní povolenky, jsou úplně k ničemu, ale emisní limity právě na vypouštění těch škodlivých látek, ty vlastně stanovily normy pro jednotlivé škodliny. Rakovinotvorný prach, NOxy, CO a já nevím, co všechno, jo, co tam bylo, síra, rtuť a tak dále. A to vlastně fungovalo. Na základě toho se zrekonstruovaly elektrárny za miliardy korun a ono to funguje. On žádný rakovinotvorný popílek už ovzduší není téměř, jo. Ani ta síra, ani nic takového. No a když jsme to dokázali, tak to zavřem a necháme to postavit na Ukrajině. To je geniální. Tady zase vidíme, o jaký podvod se jedná. Jo? To Ano. je prostě neuvěřitelný, že co jako dokážou ty choré mozky vymyslet a co vlastně tím, jak mají vlastně monopol, bych řekl, na média, a to je noviny, televize, všechno, který to chrlí, zkorumpovaní novináři, kolaboranti a všechna tahle pakáž, tak to tady opakujou v tisíci článcích, až tomu ty lidi uvěří. Když se dívají na tu českou televizi, ty úsměvy tam v těch kravatkách a jak je všechno v pořádku a hurá a jásejme a mějme se dobře a už se budeme mít dobře. No tak to je přesně ono. Těm můžou nalhat cokoliv. Těm vymitým mozkům ještě, jo. Když bych to tak definoval, tak jak se Ano. to říká. Jo? Tou Ano. propagandou už úplně zdeformovaný myšlení, odmítají myšlet, odmítají si něco přečíst. Vy něco řeknete a on nemá argument. Ano. A řekne, to není pravda, já to nebudu poslouchat. No, a takhle je to se vším, že jo? Takže pak se snadno prosazuje vodík, protože nad žádný studie využitelnosti nejsou. Nejsou. Prostě to jsou zas bláboli,
něco, že tady bude, mají jaderný reaktory, ano, už to slyším 40 let, už to bude, a už to bude zítra, no ale už to říkají 40 let a tohle je podobný. Jo. Ano. Nebude, skončí to v autu, je to blbost totální. Jo. A takhle je to se vším, s těma vynálezema. Teď si vemte, že ty naše sítě elektro a ty plynárenský, které stály 100 miliardy, naše vláda zničí. Místo toho postaví lokální sítě, které jsou k ničemu, za 100 miliardy, a ono to bude úplně k ničemu, bude to mít řadu těch negativ, co jsem říkal, přesto ty sítě fungující z těch zdrojů zničí. Jinde je stavějí po celém světě, ale Evropa musí být zničena. Tady se nesmí nic vyrábět, oni ví, že z těch solárů se nic nevyrobí. Proto to tím směrem jdou. A zrovna tak u toho plynu. Nebude plyn, který je čistý, ekologický, zachránil by životy, je ekonomický, velmi levný, ten se zakáže. Místo toho se dá drahý vodík, který vlastně nikdo nevyrobí, stejně jako masově, jako za rozumných podmínek, stejně tak, jako je to, bych řekl, i v těch jiných případech, jo, že prostě z těch solárů a tak, takže prostě to je přesně, jak nás zavést na základě ekologie do slepé uličky. U plynu je to vodík, naprosto k ničemu, můžeme zapomenout, bude to stát biliony a bude to na nic, ale ano. Plný kapsy budou v bankách, jako zase, a u oligarchů. Budou mít spousty nadějných projektů a idioti z různých výzkumných ústavů budou jásat, plácat se po ramenou a vykládat, jak zachráníme životní prostředí. Jo? A to sami s těma solárama už tady zažíváme. Je to absolutně k ničemu, když má rok 8760 hodin, a z toho 1000 hodin u nás svítí pořádně slunce, aby to vyrobilo. Jo. Tak Kriste pane, ať to vyrábějí ve Španělsku, kde, bych řekl, ta intenzita toho slunečního svitu, ta využitelnost je 3-4 tisíce a ne 1000. Jenom idiot může investovat do soláru a ano. Udělat z toho skorumpovaný idiot. Uh-huh. Udělat z toho základ energetiky. Nikdo jiný. Jo? Ano, no a to tak vidíme. Máte to samý s vodíkem. Musíme zničit to, co funguje. Základ je zničit všechno, co funguje. Vynaložíme nové investice, vytáhneme z ty kapsy, zadlužíme stát, aby nebyl životaschopný, nebudou potraviny, nebude energie, nebudou auta, lidi nebudou smět nikam chodit. Jo? Tak. A cíle je dosaženo do roku 2050, ale ono ani rok 50 ne. On to bude rok třeba 35 a 30, kdy už to tady všechno bude takhle. Jo. No tak jestli to takhle půjde dál, protože to přesně vidíte, a teď budou stavět elektrárenské sítě za stovky miliard, úplně k ničemu, a budou tomu říkat sdílená energetika a já nevím, pitomosti doslova, jo. Nesmysly totální, které jsou úplně k ničemu. A to vidíte, ty výzkumné ústavy a vědátoři, jak lžou a lžou a vykládají nesmysly. Je to úplně na nic všechno. Ale je to cílený a ten cíl je jasný. To jsme si řekli. Ano. Vyrabovat nás. Tak, jdeme, ano. Jdeme na první SMSku na dotazy posluchačů. Dobrý večer, pánové. Je hrozné, kam se jako společnost hřítíme. Přemýšlím, že u většinové společnosti doposud nenastartovali pudy ze sebezáchovy a v uvozovkách vaření žáby probíhá. Pardon, a lidé si žijí svým životním tempem. Je to vidět i podle výsledků voleb, kdy vítězí marketingová hesla. Kdy nastane změna? I například, jak vyhodnotit úterní zasedání česko-ukrajinské vlády, přičemž k česko-slovenské jaksi nedošlo. Díky za pořad i za vyjádření. Paní posluchačka Marie. Tak Vladimíre? No tak vlastně řekla to, co si my všichni myslíme sami a položila otázky, které my si pokládáme sami, ale my samozřejmě tento problém sami nevyřešíme. My bychom ho vyřešili, kdyby nás někdo podpořil. Jak jsem říkal, politici to nebudou, tak to budou lidé, jako je tato paní, která teda si udělala naprosto jasno a má naprostou pravdu. Jo. Tak tomu se nedá nic říct. Prostě tady jde o to, že
skutečně tato většinová společnost, nebo jak bychom to řekli, je vlastně uchlácholená tím, že ještě má co jíst, ještě si zajede na tu dovolenou, ještě má čím dál starší auto v garáži, Ano. jo? Ještě má na hypotéku třeba i dům, který si staví, jo? A sice ho dostaví a pak o něj přijde, ale ještě si ho staví, takže se vlastně nic neděje. No a když se nic neděje, tak je necháváme ty politiky, globalisty, Evropskou unii i naše politiky svorně řádit, bych řekl, a ničit nás. No a jako co s tím? No my budeme taky něco zkoušet, že jak jsem říkal, toto, co jsem říkal, sepíšeme, pošleme na všechny televize, na všechny členy vlády, kde jim jaksi to všechno tak nějak je požádáme, aby nám to zodpověděli a pokud ne, tak ať odstoupí. Pokud nejsou schopní, ať přijdou do televize, že si to tam rozdáme, ať přijdou, že se ke Green Dealu sejdeme, k elektromobilům, ke všem těmhle problémům, jako že se můžeme sejít, probrat to, ale ať si nedělají ty svoje loutkové diskuze ve těch směšných televizích, ty kravaťáci, jeden hloupější než druhý, který si tam vykládají nesmysly totální, jo, úplně Ano. mimo realitu. Takže jedině tohle, že no a pak uděláme něco, kde zkusíme ty lidi už sezvat, aby přišli a nějak jsme se tam třeba dohodli i co dále. No, co my můžeme víc dělat než tohle, že přemýšlíme, jak se z toho dostat a to už jsme vymysleli. To je celkem relativně jednoduchá záležitost, jak to provést odborně, no a v tom, aby té změně došlo, to znamená, že tady ta fialová vláda s tou nemá cenu jednat, protože se s ní nedohodnete, ona je Ne. zaúkolovaná. Ano. Ona plní úkoly globalistů, to nemá cenu vůbec. Jo? Že prostě jak se jí zbavit, že jo? Samozřejmě bez nějakého násilí a tak dále. Masové protesty by stačily. Stačilo by 400 tisíc lidí v ulicích opakovaně a máme je pryč. Ale ty lidi budou se je doma, budou koukat a budou říkat, Ježíš Maria, co s náma bude? Jo? Co máme dělat? My sami nic nezmůžeme. Teď je nás jenom milion a my sami nic nezmůžeme. No to je přesně ono, jo? My sami nic nezmůžeme, říká milion lidí. No tak to je pak těžký, že jo? To je furt dokola, no. To je furt dokola, no. Ale má pravdu paní, já to chápu, Jo. to zklamání, no ale tak snažíme se něco vymyslet a takhle teď nám nahráli s tímhletím programem, kde se dá zcela jasně prokázat, že to je cesta do zkázy. No. Dobře, já jdu na další dotaz. Zůstanou u nás, když tu bude taková drahota, cizinci, například Vietnamci, posluchačka z Moravy? To To je je dobrá otázka. zajímavá otázka, protože oni si ty potraviny přivezou z Vietnamu. To, s čím obchodují, jo? Takže oni budou vydělávat možná čím dál více, takže tady bude čím dál víc vietnamských obchodníků, oni to umějí a jsou Ano. nesmírně skromní a pracovití, tak já si myslím, že oni tady přežijou, přežívají, když je potkáte v zemí, kde to je mnohem horší, tak potkáte buď čínský nebo vietnamský obchodníky, restaurace, prodejce, všeho možného, jo, no, prostě i oni už dneska jako se i vzdělávají, už mají majetek, takže už podnikají, takže je potkáte i jako podnikatelé, no tak jako asi oni přežijou, no spíš než my, bych řekl, co k tomu říct, no. Tak určitě oni jsou houževnatí a hlavně oni nejsou individualisti. Všechny ty jejich obchody a obchůdky a vůbec to jejich podnikání tak nestojí na jednotlivci, ale oni se vzájemně podporují a doplňují. Oni si vypomáhají. A to je ten velký rozdíl například mezi naší mentalitou a jejich mentalitou. Proto oni jsou tak silní a proto oni v podstatě to mají i jednodušší. Jo? Jenom díky takovýhlemu zcela jednoduchýmu přístupu. Ale já bych na tuhle tu otázku odpověděl trošičku jako víc podrobněji, protože samozřejmě Vietnamci tu možná zůstanou díky tomu, že jsou šikovní, ale pozor, zůstanou tady i ti cizinci, kteří
sem přišli, dostali tady například ten status strpení a jsou živeni státem, z daní lidí. Tak dokud je ten stát bude podporovat, bude jim tady platit bydlení, bude jim tady platit, že jo, stravu, všechno, no tak tu zůstanou. Proč by tu nezůstávali? V momentě, kdy to ale stát přestane dělat, tak oni sami a dobrovolně odejdou. To je na to můj názor. Takže k tomuhle tomu. Asi těžko k tomu, co dodat. Já myslím, že to je pravda, že zase ten stát, proč on to dělá? Úkol je rozmělnit sílu českého obyvatelstva v České republice. Ano. Podporovat teda každýho, kdo by tady chtěl být, že jo? Dávat mu dávky a tak dále. Každýho, kdo by hlasoval pro tuto vládu, každý takový bude dostávat dotace. To znamená, i migranti by se líbili jakýkoliv. A tak, no, takže je to zase, bych řekl, že jedná se o to, aby to složení obyvatelstva se to nejrychleji změnilo takovým způsobem, aby Češi přestali mít majoritu. No a to je to hrozný, co za tímto cílem této vlády je, protože tak pak by už tady někdo rozhodoval o tom, že co tady bude, jestli tady budou mešity nebo jestli tady budou banderovci, nebo já nevím kdo, jo, prostě jako oslavování, jo, tak vládě je to jedno, když si to vezmete, jo. Proti banderovcům evidentně nic nemají. Nikdy se nevyjádřili, že by tedy jaksi byli zrovna proti, nikdy nekritizovali Ukrajinu za toto, přičemž je to prokazatelné, že tam tomu trendu oni mají velmi blízko Ukrajinci. Takže jo, ne teda Dokonce. samozřejmě všichni, ale prostě, no tak bohužel to, jak chtějí rozměnit to obyvatelstvo, je pro nás taky tak zničující, jako to, co zkoušejí v té ekonomice a v jiných odvětvích. No, tak taky se budeme muset bránit v této oblasti, ale tím už se zabývají jiní. No. Ano. Si představ, Vladimíre, že tomu pluku Azov, nebo jak se jmenuje, tak Amerika měla embargo na dodávky zbraní, jo, těmhle těm strukturám. A před 14 dněma necelejma to Biden opět povolil, jo, že jim zase můžou ty zbraně dodávat. Tak to jenom tak jako pro zajímavost. A já bych se ještě vrátil, ale tam se paní posluchačka ještě ptala na jednu věc v té předchozí SMSce, kdy se ptala na to vyhodnocení úterního zasedání česko-ukrajinské vlády a československé vlády. My se tady dneska bavíme samozřejmě o energetice, ale ono to s tím taky souvisí, protože, jak i Vladimír řekl, tak jsou to politická rozhodnutí a politická témata, nikoliv vědecká. Co se týče samozřejmě zasedání československé vlády, tak to je jasný, že nebude Fialova vláda jednat s nikým, kdo se snaží konflikt urovnat, protože ten konflikt samozřejmě generuje obrovské peníze a my ty peníze platíme. Tak proč by s nimi jednali? Za to s tou protistranou jednají velice rádi, protože přes tu ty peníze pěkně putují do těch kapes. Ať už jsou to, jak zmiňoval Vladimír, oligarchové, ať už je to zbrojní průmysl, ale i ten energetický, soláry a podobně. Takže to je odpověď na tedy, aby jsem neošidil paní posluchačku, tak to je odpověď ode mě. No ono, No. tomu lze dodat zase třeba příklad toho chování české vlády. Česká vláda vlastně za půjčky Ukrajině poskytla garanci, to znamená desítky miliard, nevím, jestli to bylo euro nebo dolarů, zaplatí česká vláda v případě, že Ukrajinci to nesplatí. Američani žádný dary Ukrajině neposkytují, to jsou jenom půjčky. Ano. Poláci na to jdou docela dobře. Oni strašně pomáhají Ukrajině. Oni řekli, ano,
Ukrajina bude potřebovat zimě elektřinu. Tam mají ty lidi skutečně jenom třeba 4 hodiny denně elektřinu. My dodáme jakýkoliv množství, ale máme jenom dvě malé podmínky. Za prvé, zaplatí nám za to Evropská unie za Ukrajinu a za druhý, Evropská unie zruší emisní povolenky, neboli budeme to vyrábět z uhlí. No tak oni pomáhají Poláci a to přesně vidíte, jak to je. Já bych to, když bych to převedl do českých poměrů, tak bych řekl, milí Ukrajinci, jestli od nás chcete od teďka ještě nějakou pomoc, tak koukejte zachovat tranzit plynu přes Ukrajinu, protože my nechceme být závislí jenom na plynu ze západu, kde to může skolabovat každou chvíli. Situace v Německu je nejistá. Němci nás vydírají přes tranzitní poplatky, které zvyšují pomalu každý měsíc. Česká vláda jásá. Pan Sikler dokonce řekl, že až tak úplně nesouhlasí. Až tak byl statečný, ale nic s tím neudělal samozřejmě. A možná, že ještě bude říkat, že ještě to chce zvýšit, že budeme pomáhat, že ho musíme. Takže ta závislost na to v Německu v plynu a v ropě je velmi nebezpečná. Zrušení dodávky ropy z východního směru. Je jedno, jestli z Ruska nebo odjinud. Neruší. A jestli vy, Ukrajinci, to zrušíte, už od nás tranzit plynu, už nás nedostanete ani kačku. Tohle bych udělal. Tak, jak to dělá Orbán. To je ten styl. A tak, jak to dělají Poláci. My strašně pomůžeme té Ukrajině. Ano, ale máme takovou drobnou podmínku. Teď vy nás okrádáte o levný plyn, který potřebujeme a ničíte nám bezpečnost dodávek. A tak co chcete? Jo, tak asi takhle vidíme na tom chování, co by měla projednávat česká a ukrajinská vláda, ale to, co je, je to přesně tak, jak říkáš. Pošleme na Ukrajinu peníze, které nemáme, zadlužíme je dál, nikomu neřekneme, jak jsme to zadlužili ten stát, jo, to jsou ty skryté dluhy, že nemůžeme brát v úvahu jenom deficit státního rozpočtu, tak 200-300 miliard, k tomu násobně x peněz jde úplně tiše někde, kde půjčujeme, zavazujeme se, bereme si úvěry a šoupeme to tam a tam to končí neznámo kde. To je ta pomoc Ukrajině, jo. Takže ano, s tím souhlasím, že teda asi by to zasedání česko-ukrajinské vlády mělo vypadat úplně jinak, tak jako třeba to říkají Poláci. Vladimíre, já se vrátím trošku do té historie, protože když byla v Německu u moci Merklová, a mluvím o tom proto, že my jsme samozřejmě brali přes Německo ten plyn ruský, tak ona nejenom, že otvírala s Medvěděvem ten Nord Stream 1, tuším v roce 2011, ale ona i vlastně, nebo za jejího vládnutí, byl spuštěn do provozu a dokončen ten projekt Nord Stream 2, který byl vlastně připraven už jenom k naplnění. On už byl i na to potrubí bylo i natlakováno. Všechno. Pak se změnila vláda německá, ta začala tu příšernou energetickou destrukci. Samozřejmě přišel ten konflikt na Ukrajině a Trump tedy ten skončil ve funkci prezidenta, nahradil ho Biden. Ale i za Trumpa došlo k jedné věci, o které jsem mluvil včera, že Trump nejdříve zmrazil projekt Nord Stream 2, ale poté po jednáních s německou stranou, tak ten projekt zase povolil. Jo? Protože, co si budeme povídat, Německo prostě je ovládaný Američanama politicky na 100%. Jo? A vlastně v té době, dokud Merklová neskončila ve vládě, nebo jako kancléřka, pardon, tak ta dohoda totiž mezi Trumpem a Merklovou byla taková, že ty dodávky budou rozdělené, že něco budou dodávat, že jo, to zkapalnělý LNG Američani a něco Rusové, a byl klid. A já teďkom, protože máme volajícího, tak já ho přijmu a potom tu myšlenku dokončím. Tak, dobrý večer, vítejte ve vysílání, slyšíme se?
Slyšíme se, dobrý večer, tak je Bohdan ze Slezska, zdravím do svého radia, Ano. Zdeňka Chytru a skvělého až dechberoucího pana Štěpana. Ano. A chtěl jsem mu jenom říct, že jo, já bych ho viděl jako, když si tady přišli dělat o světu takzvané věrozvěstí, ale on je taky novodobý vědozvěstec a chtěl, je perfektní, to je úplně skromnost a moudrost z jeho slov úplně čiší a chtěl jsem se ho zeptat, jestli někde ve světě, jak to furt propagují ty mobilní reaktory jaderné, že to budou se tím jako fungovat a všude, jestli to někde bez problémů funguje jako ve větším měřítku. Díky za perfektní pořad, jste skvělí a víc takových panů Štěpanů. Mějte se krásně a dobrou noc, zdravím všechny posluchače. Mějte díky, se. Díky, Bohdane, díky. Tak, malý mobilní jaderný reaktory. Jo, tak já myslím, dlouho se s tím nemusíme zabývat, jak jsem říkal, 30-40 let se o tom mluví, jak to bude. A problém je v tom, že aby to vypadalo, že jak si je to životaschopný, tak se vždycky zkušebně co si začne někde stavět a vykládat, že jich bude 10 a 100 a 1000 a nikdy se to nesplní, protože to nevychází. Jo? Takže já, co vím, tak to je pořád stejné. Prostě to nevychází, ty velké zdroje, jak je to, ty naši elektrospecialisté, to byli stejně jako plynárníci, byli vynikající světoví odborníci. Oni uměli ty elektrárny postavit, ty jaderný. Ty jsou spolehliví, když si to vemete, že měli mít životnost 30 let a teď se říká, že budou mít 60 nebo i 80 let a budeme zvyšovat výkon a dodávky, jo, v průběhu, jo, a měnit prostě jaksi zařízení a tak dále, no tak jenom vidíte, že jací lidé to dělali a jaký to třeba ještě umějí obsluhovat. Jo. Takže podle mě se nemusí stavit žádný jaderný elektrárny a pokračovat tomhle trendu těchto těch velkých jaderných elektráren, to prostě dále renovovat. I Temelín je relativně mladý, může sloužit ještě 50 roků, bych to řekl. Nebo dostavba jedna reaktoru tam, jedna tam, žádný čtyři, že jo, to na plně nemáme. Ale to je ta cesta, když už všechno tam je, to jsou obrovské investice, všechno, které už byly vynaloženy. Máme tam technologie, máme firmy, všechno, použít to, co je a je nejlevnější. A tyhle ty malé reaktory se možná někde budou hodit do specifických podmínek, ale nevím o tom, že by někde ve světě se dosáhlo toho, že by se to ekonomicky vyplatilo. To, kdyby byla pravda, tak se tyhle velké jaderné elektrárny přestanou stavět. Ale oni místo toho raketovým tempem narůstá jejich výstavba. No tak to je asi ta odpověď, že prostě ještě ta doba, ano, bylo by to dobré, kdyby to bylo možné, ale zatím to nenastalo, tak můžeme doufat, ale nesmíme věřit tomu, že tyhle malé reaktory nás zachrání, nezachrání. Vladimíre, já mám ještě k tomu, řekněme, takovou doplňující otázku. Oni tyhle ty, nebo ne tyhle ty reaktory, ale Francouzi mají přes 60, tuším 63 jaderných elektráren, ale oni je mají, ale oni jsou nějak atypický tím, že jsou malí, ale to nebude asi ten typ, na který se Bohdan, pan posluchač Bohdan ptal, že? Ne, no ne, to ne, to určitě ne. To je, jako u těch francouzských elektráren, to určitě není ten typ. Tam se jedná o to, že ty Francouzi historicky vsadili na jádro a vybudovali skutečně obrovské množství těch elektráren různých výkonů. Potom na základě tlaku Evropské unie přestali je udržovat, přestali je obnovovat a Evropská unie jim za to dala obrovské peníze, aby je investovali do obnovitelných zdrojů a zavřeli ty reaktory stejně jako Němci. Francouzi na to částečně šli a něco udělali a hlavně přestali je udržovat provozu. A teď jsou v situaci, že už nejsou schopní u části z nich ten provoz dále prodloužit tak, aby byl bezpečný. Mají s tím obrovský problémy. Ale to vůbec nesouvisí právě s tím trendem těch malých reaktorů. To jsou řádově úplně jiná čísla. To určitě ne. Ale jako takhle Francouzi nalítli Evropské unii a pak byli bez elektřiny a probrali se.
Jo? To přestalo fungovat, to jádro, a to bylo vidět, ty výpadky elektřiny. Teď oni byli největší exportér elektřiny do Německa, Ano. si tam dodávali plyn i přes nás, že jo? A Francouzi dodávali i do jiných států západní Evropy elektřinu. Takže obrovská možnost, měli to strašlivě levný. Tak skutečně levný, tu elektřinu z jádra. To všechno si zničili a teďka jsou v obrovských problémech a neví kudy kam a vůbec jako ta jejich výstavba jaderných elektráren nový silně pokulhává, takže bych řekl, že ten jejich jaderný program je dost silně ohrožený a jsem sám zvědav, jak to tam s nima dopadne. No. Tak ono, ty jaderné elektrárny se jim zase na druhou stranu, oni neměli moc velký problémy s dodávkami toho uranu, nebo co se do toho dává, No, Nigérie, no. tak, protože, ale tam jim do toho taky hodili vidle, protože, No, ano, z jasně. těch kolonií, takže ono už to nikdy nebude asi tak, jako pro ně No. v té atomové energetice Jo, růžový, jo. jak to bylo. No. No, to je Vladimír, ono, no, no. takže uvidíme, uvidíme. Vladimíre, nám se blíží konec vysílání. Já ti chci moc poděkovat za to, že jsi si dneska udělal čas, protože ty informace týkající se toho, co vláda schválila a jak to tady má jít dál, jsou teda, to jsou přímo apokalyptický. Ani já jsem netušil, že to dosahuje až do takových strašných prostě výšin. Snad pokud příští rok se změní vláda, tak doufejme, že s tím třeba něco udělají, že konečně budou poslouchat lidi, jako jste vy, a že to tady narovnají, jinak skončíme ještě hůř, jak to Německo, který teda se zlikvidovalo energeticky naprosto a úplně. Takže Víš budu co? držet palce. Já jsem tímhle, co jsem dneska říkal, tím, kam ta vláda směřuje, abych to lidsky jednoduše vysvětlil, sledoval ten cíl, aby se ty lidi nenechali zatáhnout do diskuze. Díky Green Dealu a tomu, že musíme ozdravit to ovzduší a všechno, no tak nám stoupnou ceny uhlí o 30% a pojďme se bavit, jestli by měly stoupnout o 10 nebo o 20. A u plynu to stoupne taky o 20 a benzín stoupne z 35 na 50 nebo na 60 a pojďme se o tom bavit. Ne, tohle ne. My prostě se musíme bavit o tom, zrušte Green Deal, zrušte Ano. emisní povolenky, velmi jednoduchý, a všechny tyhle zrůdnosti spadnou do koše, protože se ukáže, že to jsou totální nesmysly, prostě, že to je jenom politický bluf na lidi, aby je připravili o domy, aby nejezdili autama, aby neměli žádnou energii na topení, aby neměli peníze, aby neměli nic. Prostě toto je program pro Evropu, který nevymyslela Evropa, ale někde jinde. Ale loutkové západní vlády, včetně té naší, to se rozhodli v co nejkratší době prosadit, protože jim tikají hodiny. Oni ví, že to nemusí dlouho trvat a neskončí jenom tak, že odejdou, ale že to pro ně může být mnohem horší. Když si vezmete ty škody, které oni způsobují na zdraví, na úmrtnosti lidí a na všem tohle, když už pominu ty obrovské peníze, no co je to za lidi tohle? Jaký na to je zákoník a jaký by měly být tresty, jo? A Ano. oni to ví. Takže oni musí dosáhnout toho cíle, než se ty lidi vzpamatují, tak musíme ještě vyhrát tom hokeji, musí si ještě lidi vyjet párkrát na dovolenou a oni tiše tohle všechno provedou. Zatím to jenom přijali, ale kdybychom se dostali k moci, tak to všechno zrušíme, protože je to podvod. Je to proti ústavě, je to proti naší legislativě, je to proti všemu. Ano. Zdravému rozumu všemu. Takže to jenom jsem tímhletím chtěl říct, že odmítám se bavit o tom, jestli cena plynu nebo něco musí stoupnout o 10 nebo 15, co říká tenhle expert a tamhle expert a tenhle expert a co jako. Ne, v principu je to zvěrstvo, zločin, musí Ano. být zrušen Green Deal a emisní povolenky. Vladimíre, já ti moc děkuju.